Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 377. videa z webu kdetosakra.cz. Dáme si opět 5 náhodných míst po celé České republice a jsme u nějaké stodoly. To určitě potěší Lukáše s Májou, které zdravím, pravidelné diváky a kamarády, kteří taky natáčí Kde to sakra. Odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Ale pokud moje videa sledujete pravidelně, tak už jste o nich určitě slyšeli, protože já o nich mluvím relativně často. Intenzifikací luk a pastvin k naplnění závěrů 11. pléna UVKSČ. Dobře, hostinec na Blatech. No vidíte, co český venkov všechno neskrývá. Zámostí, Blata, Blata. Jo. Kdyby to náhodou jednou nestačilo, tak jsou tady Blata. No a když se řekne Blata, tak první, co člověka napadne, kromě teda pohádky Světýlka z Blat, televizní pohádky teda, tak je Šumava. Mladějov Samšina. Ani jedno mi nic neříká. Jičín, aha. Tak vidíte, i u Jičína mají Blata. Jičín 9 km, ještě že jsem se otočil. Vypřál tu Samšinu. Samšina. 2 kilometry. Zámostí Blata, Blata a my jsme dojeli tady do Zámostí. To znamená, že budeme tady. Jo. Zámostí Blata, okres Jičín. No, tak. Zase jsem se dokázal krásně ve svém odhadu seknout. Tak, jsme na nějaké hlavnější silnici. Neříkal bych teda zatím úplně hlavní. Tady teda upřímně řečeno, těžko říct, kudy se vydat. Asi tudy. Byla tam cedule? Asi ne. Jednota. A jsme v Králově Lhotě. Vidíte to. Obec relativně malá, ale je Králova. No ale kde to může být? Mimo dopravní obsluhy. No tak odbočovat nebudeme, to víme stoprocentně. Hele, cedule. Lety, Orlík, vydá, jsme u devatenáctky. Výborně, tak to by mohlo jít najít docela dobře. Devatenáctka, Lety a Orlík. Králova Lhota. Tady byla ta odbočka a my budeme tady teď. No, dejme tomu. Super, Králova Lhota, okres Písek. No a my můžeme po 5 minutách vyrazit do třetího kola.
to takový moravský nádech. Tady jako úplně přesně nevím, kudy se mám vydat. Asi tudy? Mám pocit teda, že se tady motám jak vítr v bedně. To bude veselé kolo, tohle. Tak. Vypadá to, že jsme na hlavní. Teď jenom... Aha, tamhle vypadá, že je nějaké větší město. Krhovice. To mi nic neříká. To město není daleko, to budou tak 3, maximálně 4 kilometry. Je tady relativně rovina. Nevšiml jsem si teda označníku, jestli jsme na jižní Moravě. Tak a jsme v obci Hodonice. Tak a to jsem si myslel, že mi pomůže. Jo, jak hluboce jsem se mýlil. Myslím, že Hodonice asi nebudou u Hodonína. To bych chtěl moc. No, ale teda... Že první byly Krhovice a potom Hodonice. Jelikož jsou ty... Hodonice tak velké, tak by tady mohla být nějaká... Taká křižovatka. Moment. A Znojmo, 11 kilometrů. Tak tohle pro změnu určitě tušil Víťa, kterého zdravím. 408. Krhovice. A Hodonice. Tak a my jsme... Tady jsou všude názvy ulic, takže to by mi nemělo snad dělat problémy. Ulice Krhovická. Tak. A ulice U pošty. Tady. Ježišmarja. Já jsem tak šikovnej. U pošty. Není tady autobusová zastávka. A ona u pošty se napojuje ještě tady. Docela fígl. Ona ta u pošty je docela velká, teda jak tak koukám. Tady má celý jeden okruh. To už dává mnohem větší smysl. Tak, posunu se kousek dopředu. Tak. A máme to. Krhovice, okres Znojmo. No a můžeme do čtvrtého kola. Teď jsme teda mezi obcemi. Hezky. Nejepín. A existuje i nějaký Jepín? Když už existuje Nejepín. Dali jsme přednost, jsme na hlavní. Tady budou cedule. Habry Vilémov, jsme na Vysočině. Nejepín. Vidíte, to bych vůbec neřekl, protože tady to teda fakt jako moc neznám. Tady jsou Habry a Vilémov je tady. A
tady by měl být nejepín. Fakt, že je. Takže na Habry rovně na Vilémov odbočujeme. Zámek nejepín dokonce. To vypadá, že budeme... Ona křižovatka je taková docela široká, tak snad se moc neseknu. Výborně. Nesekl jsem se vůbec. 83 obyvatel. No, to není moc. Už se teda nedivím, že jsem o Nejepínu ještě nikdy neslyšel, ale tohle je větší. Akorát zatím nevím kde. Textilní zboží. Hele, cedule. Letovice, Rutka, Boskovice. Brno, Blansko. Do Boskovic po 19. To by mohl být teoreticky Kunštát. Je tady... Rutka je. Já si myslím, že budeme v Kunštátu. Na náměstí krále Jiřího. Velmi pravděpodobně. Kostel svatého Stanislava naproti nám, to by taky odpovídalo. Já myslím, že to máme. Tady fontána, co to je kolem? Lavička, aha. Tady jsou zaznačené lavičky v mapě. Dobře, takže jednoznačně musíme být tady. Kunštát, okres Blansko a 2800 obyvatel. A stihli jsme to za 12 minut, což si myslím, že je hodně pěkný čas. A kromě prvního kola jsem měl všechny lokality s přesností po 10 metrů, což vždycky potěší. Tak jo. Mockrát vám děkuju za to, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně pokud máte zájem, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.